Ahoj, já vás zdravím, tady Lorax XYZ. A dneska se podíváme na můj MOK Tatry 815, kterou jsem postavil z Koby. My se na to podíváme. Tahač to postavil. Vidíte, tady mám i dveře funkční. Takhle. Jsem tam dal i nějaký figurky, třeba tady jsem dal nějaký random vojáky na tu korbu. Takový vojáci české armády. Takové je vybavení. Se nedá sklápět ta korba, ale tohle jde. Děkuji, tohle vzadu. Tady máme i bednu. Ukážu. To otevřít, ale nic tam není. Ukážu se, jak to vypadá ze spoda. Ty mě spadly tam figurky, ale to nevadí. Vypadá ze spod. Jinak, co jsem použil na stavbu, použil jsem mixy starého Koby, který jsem rozebral, abych tohle mohl postavit. Ještě se podíváme do té kabiny, takže to muset rozebrat, tu kabinu. To je lépe dovnitř. A tady to máme, můžeme vyjmout figurky. Fakt to stejný. Já přiblížím. Řidiče a velitele, to mohli říct. Ale mi to nechce zaměřit, asi musím ukázat jednotlivě. Je třeba řidič, velitel. Třeba. Tak dovnitř jsem si s interiérem jsem si docela vyhrál, jak vidíte. Tady je volant, řadící páka, ruční brzda, nějak ta palubka a sedačky, kam lze posadit figurky. Tady jsou i vzadu, ale tam se hůře dostává. Již zde nejsou dveře, měly by tu být, ale jsou jenom zde. Jak model je v měřítku, bych řekl 1:35, bych řekl, protože 1:28 by byl moc velký a 1:48 zase menší, o hodně menší, jako mi tady čumák trošku rozpadává. No. Je zaháknout nějaký ten naviják, tohle co je zde. A nevím, co bych tak k tomu dál řekl. Ukážem ze všech různých stran. Takhle. Tady ze zádu. Tady jsou i výfuky, jsem udělal. Detailně. Ještě. Takhle zepředu. Ještě to vypadá hodně pěkně. To teda 815. Pokud byste chtěli víc takových videí, tak dejte like a odběr. Doufám, že se vám recenze líbila. A zatím čus.